Dobrý den, vítejte v předmětu nazvaném obyčejné diferenciální rovnice a numerická matematika. To jsou vlastně dva samostatné obory matematiky a obvykle se učí každý z nich ve specializovaném kurzu, nebo i v více kurzech, to jsou velké oblasti matematiky. My jsme je tady v jednom kurzu spojili, protože mají hodně společného a jedna společná věc je ta, že jsou to vlastně nejužitečnější obory vyšší matematiky. Si troufám tvrdit, ano. A zkusím vás o tom přesvědčit trošku teď a trošku v průběhu celého semestru. A klíčovým slovem tady je matematické modelování. Matematické modelování je vlastně věc, která vůbec začala a udržuje v chodu celou tu vědeckou a technickou revoluci posledních několika set let. A spočívá to v tom, že se podíváme na realitu, nějaký výsek samozřejmě, realita je moc velká, takže si vyberem nějakou konkrétní situaci. A teďka se tu situaci pokusíme popsat matematickým jazykem, což může být různými způsoby, proto také existuje hodně oborů matematiky. A když to uděláme, tak vznikne matematický model. A ten matematický model ve většině případů má ale taky podobu rovnic. Takže nás zajímají matematické rovnice. A když si dáme dohromady několik matematických rovnic po případě jiných matematických popisů, tak vznikne takzvaný matematický model, což je vlastně virtuální svět, ve kterém platí určitá pravidla, pravidla, která jsme tam nastavili právě třeba pomocí těch rovnic. A takovéto virtuální světy, samozřejmě, aby byly užitečné, by si měly podobat těm našim, ale je zábavné taky zkoumat jiné světy. Matematici si rádi hrajou a vytváří si virtuální světy, ve kterých se dějí totálně šílené věci, které jsou tím pádem mnohem zajímavější než nějaká šedá realita, samozřejmě. Každopádně, když si takhle matematici hrají, tak v takovém virtuálním světě dokáží dojít k nějakým závěrům. Například, pokud se bavíme o rovnicích, tak se k těm rovnicím například dá najít řešení. Což je něco, co znáte už od základní školy. Že jo? Řešení rovnic. No a když se pak taková ta řešení nebo jiné informace najdou, tak se vrátíme zpátky k životu. A ty informace, které jsme dostali z matematického modelu, budou třeba nějakým způsobem užitečné. Tak, jednoduchý příklad. Řekněme, že jste chytili deset ryb. A teďka potřebujete pazourek, protože potřebujete naštípat nové hlavice k oštěpu a k šípům, tak zajdete za obchodníkem, který zrovna přecestoval někam od Baltu třeba a chcete koupit pazourek. A vy už jste s ním jednali, tak víte, že jeden pazourek má cenu dvě ryby. Takže tohle je životní situace, kterou potřebujete naléhavě vyřešit. A rozhodnete se, že použijete matematické modelování. Takže si vytvoříme matematický model. Ten matematický model bude mít proměnu X, což je počet pazorků, které si můžete koupit, ano. Mě by zajímal rozsah, tak samozřejmě nejmenší možný rozsah je 0 pazourků, žádný si nekoupím, ale to maximum, to je něco, co mě zajímá. A teďka, když se na to podívám matematicky, když si koupím x pazourků a každý mě stojí dvě ryby, tak ta cena, kterou zaplatím, by určitě neměla převýšit 10 ryb. Právě vznikl matematický model, který popisuje moji situaci pazourkovou a rybní. Ano? A my teďka aplikujeme mocné nástroje matematiky, abychom tuto situaci, tento matematický model vyřešili. Já například použiju známou operaci zvanou dělení dvěma a dostanu nerovnici x menší nebo rovno pěti. Vyřešil jsem matematický model a teďka to přenosu zpátky do reality a říkám si, no to je zajímavé, zdá se, že si můžu koupit nejvýše pět pazourků. Zajdu na trh, a přinesl si jich domů šest, protože za ním chodím často a on mi dal slevu, protože jsem jeho stálý zákazník oblíbený. Ano? Takže tady vidíme, že e, s tím matematickým modelováním to nevždycky bývá úplně jednoduché, protože nevždycky je snadné postihnout realitu. Většinou ten matematický model bývá dobře zpracován a dobře vyřešen. Ano? V tom je sila, síla matematiky, že má postupy, které jsou ověřené, že jsou správné. To znamená, to, k čemu se dospěje, bývá většinou stoprocentně věrohodné, stoprocentně spolehlivé. E, obory vědy a techniky, které hodně používají matematiku, matematické modelování, tak většinou nabízejí spolehlivé závěry. Třeba fyzika, ano, nebo třeba když se postaví letadlo, tak tomu člověk docela věří, jo. A až tak tomu věří, že třeba i do toho letadla sedne. Takže díky tomu tyto obory dokážou fungovat věrohodně, protože jsou hodně závislé na matematice, ale taky proto, že ty věci, které modelují, bývají relativně jednoduché, takže se dají popsat matematickým modelem dost dobře. Ale třeba už v té fyzice, když se podíváme třeba na počasí, tak to je tak komplikovaný systém, že se dá popsat jen velice, velice obtížně. Čili jeden z problémů, které při matematickém modelování máme, je ten, že ten model nemusí být dostatečně věrohodný, aby ten závěr se poté dal aplikovat zase na život, ano? tam můžou vznikat problémy. Není ten předpověd počasí, je to třeba ekonomika, velký problém, používání matematiky třeba v sociologii a v podobných vědách. Proto ty vědy nemají, řekněme, spolehlivé závěry, protože je nedokážou matematizovat, ale není to chyba těch vědců, je to chyba už toho života. Ano? Život je prostě komplikovaný. Tak, typický případ je takový že vytvoříme model a snažíme se, aby byl co nejvěrnější, a když to nejde, tak se třeba spokojíme s rozumně věrohodným modelem, ale máme problém, že čím věrohodnější model vytváříme, tak tím většinou bývá komplikovanější a tím se snižuje prudce šance, že dokážeme ten model vyřešit. Čili to jsou takové obecné věci okolo matematického modelování a pojďme se teď podívat na trošku konkrétnější situaci. Takže, Já si vezmu nějaký výsek reality, a v typickém případě to není statická situace, ale je to něco, co se mění. Takže měnívá situace. Řekněme, že mě zajímá teplota, ano. Tak já například teďka tady se takhle zastavím, chvíli stojím a já to tady vyhřívám. To znamená, že teplota se mění v čase. Takže kdyby mě zajímala teplota, tak by mi vlastně zajímala nějaká funkce, která závisí na čase. Ovšem ta teplota se také může měnit v závislosti na mé pozici. Ano, já tady hodně chodím, to jste si už možná všimli za tu krátkou dobu, ranní rozcvička. A podle toho, kde jsem, tak se mění teplota, protože tady mi ochlazuje okno, tady mě vytápá, no nevyt... tady není topení, ono někde bude možná topení. Každopádně taky ta proměna T nemusí být čas, ale třeba pozice v prostoru, ano. E, nejčastěji to bývá čas a je to takový jako dobrý mentální obraz, mentální způsob, jak se na to dívat, protože to napovídá hodně. Takže já tady hodně budu předstírat, že T je čas, ale nemusí. Každopádně nás zajímá ne číslo, počet pazorků, ale zajímá nás funkce, průběh nějakého děje. Čili můžeme čekat, že když popíšeme trošku zajímavější situaci, že proměna bude vlastně funkce. A protože nás zajímá změna, tak v té rovnici bude také derivace, anebo možná i druhá. Člověk neví, záleží na situaci. Takže já čekám, že budou rovnice, kde neznámá je funkce, objevují se tam derivace a to jsou přesně obyčejné diferenciální rovnice. Takže z toho vyplývá, že když matematicky modelujete různé výseky života, tak pokud nejsou super jednoduché, tak skončíte s obyčejnou diferenciální rovnicí. A to je důvod, proč obyčejné diferenciální rovnice jsou tak masivně užitečné. Ano, problém je v tom, že čím je ta diferenciální rovnice užitečnější, tím menší šance je, že ji vyřeším. S jednou diferenciální rovnicí už jste se setkali, třeba s touhle. Ano, tohle je rovnice, neznámá je funkce, já tady ještě přidám takhle proměnou. Obvykle se to vynechává u diferenciálních rovnic v rámci úspory času. A vy jste se naučili, když jste dělali analýzu, takovou tu diferenciální rovnici vyřešit, takže můžete s klidným svědomím napsat, že y x na druhou plus c. Ano, doufám, že vás strašili, je to tam potřebné, tady to bude také potřebné. Tak, Velice krásná diferenciální rovnice. Takže jsme vlastně vyřešili první diferenciální rovnici tohoto předmětu. Ovšem, diferenciální rovnice jsou pekelně citlivé na malé změny. Já když tady takhle přidám doprava y, tak už nám ten trik s integrací neprojde. Vlevo integruju, dostávám y. Vpravo integruju a nevím, co mám integrovat, když y neznám. E, Tahle rovnice. Ta ve skutečnosti není zas tak těžká, když si počkáte odhadem 3-4 týdny, tak to budete umět. Umíme ji vyřešit, to znamená umíme napsat řešení vzorečkem. Ano, když řeknu vyřešit rovnici, tak ti myslím, napíšu vzoreček. Přidám jednu malilinkatou změničku, já k tomu y přidělám druhou mocninu a máme smůlu. To už se tady nenaučíme a dokonce to neumí nikdo vyřešit, takže by napsal vzoreček, a jak to vím, není to tím, že bychom nebyli dostatečně dobří, je to tím, že matematici se na tenhle příklad podívali a dokázali, matematika umí zajímavé věci, dokázali, že to řešení sice existuje, ale nejde napsat algebraickým vzorcem. Takže potřebujeme to řešení znát, protože jsme praktici. Tahle rovnice třeba popisuje něco užitečného, ano. My bychom to řešení rádi znali, ale neumíme ho napsat vzorečkem. Jak si ho teda třeba představíme, jak uděláme vizualizaci? Dobrá otázka. A to nás vrací k numerické matematice. Pokud neumím rovnici řešit, tak můžu zkusit najít nějaký postup výpočetní, který mi to řešení alespoň nějakým způsobem přiblíží. Ano, přibližné řešení bych rád aspoň dostal. Což pro praxi stačí. V praxi stejně nikdy nepracujeme úplně přesně. Ano. E, takže právě proto, jsou diferenciální rovnice a numerická matematika úzce svázány v praxi, protože v praxi často dostávám rovnice, které řešit neumím a pokud si něco postavit, něco vyskoumat, něco si, řekněme, třeba jenom zjistit, jak to funguje, potřebuju numerickou matematiku, která mi pomocí nějakých výpočetních postupů, proto se jmenuje numerická, výpočetní postupy masivní v počítačích, dokáže řešit nebo dokáže přibližně řešit problémy, které bych normálně teoretickou matematikou nezvládl. Ano. Tohle by pro vás neměla být až tak nová situace, že něco neumíme vyřešit, protože my vlastně neumíme řešit skoro žádné rovnice, jenom když máme štěstí. Ano. Třeba tohle je rovnice, kterou všichni samozřejmě vyřešíme levou zadní, leváci je řeší pravou zadní, x je pátá odmocněna ze 13. Máme vyřešeno? Máme udělám malinkatou kosmetickou změnu, přidám tady na levé straně X a opět dá se dokázat, že řešení existuje, a to vám dokážu i teď. Ano, tahle funkce, když ji zderivujete, zjistíte, že je rostoucí, protože derivace je x na čtvrtou plus jedna, vždycky kladná. Má tady tenhle tvár, jde do nekonečná, to taky člověk vidí na první pohled. Takže třináctku, hladinu třináct určitě protne. Tady mám řešení té rovnice a je navíc jednoznačné, jenom jedno z matematickou pohledu ideální situace, nejde zapsat vzorečkem. Je to dokázané. Ano? To znamená, nejde provést nějaké algebraické úpravy a na konci mít nějaké takové zvířátko. Opět, pokud tohle řešení potřebuju v praxi, obrátím se na numerickou matematiku. A teď přijde ta zajímavá věc. Já se obrátím na numerickou matematiku dokonce i tady. My tady máme napsáno pátá odmocněna ze 13, ale co je to za číslo? To je prostě nějaký symbol. Symbol, který říká, tohle číslo je řešením téhle rovnice, tady ho odsad nějak dostanu a takhle mu budu říkat. A teď si člověk může říct, no dobře, já si tady můžu zavést nějaký další symbol, třeba, ať to je podobný, pátá šibenice z třináctky, ano. Řešení je jednoznačné, tudíž mám právo mu dát jméno. Pátá šibenice z třináctky, podobně bych mu dělat pátou šibenici ze čtrnáctky, z patnáctky, z 1,7. Jo? Zavedl bych takhle matematickou operaci, tak jak se zavádí pátá odmocněna, bych zavedl pátou šibenici, mohl bych proto zkusit nějaká pravidílka vymyslet. Proč se to nedělá? No, protože tam ty pravidla moc nefungují. Jo? Tohle není užitečná šibenice. Jo? Zatímco pátá odmocněna je úžasná věc, o té se dá dokázat spousta věcí, je to tak praktické, že to lidi zahrnuli mezi běžné algebraické operace, což je násobení, dělení, odčítání, sčítání, což uděláte rukou na papíře, počítač to má zadrátované v procesoru. Ano? Čili když člověk mluví o algebře, tak hlavně tyhle čtyři operace, a tohle vlastně je tam zahrnuto z hlediska, řekněme, počítání na papíře, když pracují se symboly. Ale z praktického hlediska tohle už není algebraické číslo, algebraická operace, to už je nějaký symbol. A když přijdete za někým, že potřebujete tyčku v délce pátá odmocněna ze 13, tak jak dlouho ji uřízne, ano? Čili vy potřebujete odpověď od numerické matematiky. Numerická matematika má postupy, jako odpovídat na otázky, které buď teorie odpověď neumí, a nebo odpověď sice má, ale je to odpověď nepraktická. Takže teďka konečně jsem připraven vám říct, co je to numerická matematika. Numerická matematika je oblast matematiky, která nabízí praktické odpovědi na otázky, které teorie buď nezvládne, anebo zvládne, ale nepraktickým způsobem. Ano? Čili tyto dvě oblasti jdou ruku v ruce ve všech aplikacích prakticky. Je jen velice málo situací, kde získáte diferenciální rovnici a dokážete ji vyřešit. Takže tohle je taková přirozená dvojička ve chvíli, kdy začnete dělat matematické modelování. Numerická matematika se snaží odpovědět na řadu otázek, čili má řadu, řekněme, podokruhů. A když si jich uděláte seznam těch porokruhů a podíváte se, zjistíte, že naprostá většina z nich nějakým způsobem je motivována právě řešením diferenciálních rovnic. Čili to je opravdu přirozená dvojička, která se v našem kurzu bude potkávat. V jistém smyslu, když přeženu jemně, tak je to teoretický a praktický pohled na svět. Ano. Takže myslím si, že patří dohromady. Zkusím vám to namluvit tady v průběhu těch dalších přednášek, abyste tomu taky uvěřili. A zkusím vám také namluvit, že to je opravdu extrémně užitečná oblast matematiky. Zkušený matematik ji vlastně vidí všude kolem sebe. Matematické modelování, diferenciální rovnice, numerika. Přednáším tady v baráku. Ten je postavený tak, aby nespadl. Statika konstrukce je založena na diferenciálních rovnicích které jsou obtížné na řešení, proto se to dneska dělá všechno na počítačích numericky. Přijel jsem tady metrem. Metro obsahuje řídící systémy, řídící algoritmy, brždění a tak dále. Ty jsou obvykle ty pokročilejší založeny na diferenciálních rovnicích, které se zpracovávají numericky. Vzal jsem si na cestu lehkou bundu, včera jsem ještě byl oblečený teplej, protože jsem se podíval na předpověď. Předpověď počasí, Fyzikální model, samé diferenciální rovnice, praktické zpracování, numerická matematika. Nejvýkonnější počítač v téhle zemi dělá předpověď počasí. Naprosto masivní výpočty. Kouknu z okna, vidím auto. Tohle auto má s vysokou pravděpodobností o třetinu nižší spotřebu než auta, když já jsem byl někdy před 20-30 lety, poprvé jsem je autem. Ano. Proč? Protože například, když se dneska navrhují motory, tak se dělá matematické modelování toho, co se děje ve válcích při spalování. A díky tomu matematickému modelování se dali vymyslet mnohem efektivnější způsoby spalování. To znamená tvarování válců, umístění svíček, přesné časování. Tohle všechno dneska funguje na základě svaté dvojice, diferenciální rovnice, numerická matematika. Zajdete k doktorovi, s vysokou pravděpodobností trošku zajímavější vyšetření bude takhle. Ano, čili diferenciální rovnice potkáte v medicíně, v biologii, v ekonomii, třeba ve vojenských vědách. Tohle to je matematika, která je prosáklá světem kolem nás. Takže si myslím, že by se vám tenhle ten kurz mohl líbit, protože budete mít pocit, že děláte něco, co je opravdu užitečného, což je v matematickém předmětu velice příjemný pocit. Takže se do toho dáme. Jdeme na to.